pánové sportovci, všechny vás vítám na dnešním Pardubickém vinařském půlmaratonu a především vám chci
výkonem 50 minut 44 sekund. Gratulujeme. Ceny předávají pořadatel dnešního pardubického vinařského půlmaratonu pan Oldřich Bujnov a pan doktor Jiří Skalický. Za první místo vítěz této kategorie obdržel pohár od společnosti Crystalite, medaily, perníkovou chaloupku a finanční odměnu. Tak a přistoupíme ke kategorii MH2, kde v této kategorii závodil pouze jeden závodník, a to Josef Čorej, který tedy současně vyhrál časem 53 minut a je z klubu Trnava Prilaborci. Gratulujeme. Takže závodník ze Slovenska zase obdrží medaily, pohár, perníkovou chaloupku a finanční odměnu, pro kterou ho opět poprosíme ke stánku, aby si ji mohl převzít. Gratulujeme! Na třetím místě se umístil Maroš Orečný ze Slovenska časem 35.44. Abyste měli představu, tak nejlepší handbikeři jezdí rychlostí 36 km za hodinu, což je velice rychle. Takže třetí místo, Maroš Orečný ze Slovenska, jeho výkon 35.44. Na druhém místě v kategorii MH3 se umístil Tomáš Mošnička. Jeho výkon 35.33 je o 11 vteřin, byl rychlejší. Byl to výkon, ale vaše rychlost byla 35,61 km za hodinu, takže v podstatě podobný čas. Tak a vítězem se stal Miloš Hudec výkonem 35,06. Překročil 36 km v hodině v rychlosti a stal se vítězem kategorie MH3. Gratulujeme! Mužskou kategorii v handbikách a to je kategorie MH4. Na třetím místě se v této kategorii umístil Zbyněk Švehla výkonem 40 minut 9 sekund. Gratulujeme ke třetímu místu. Tak Zbyněk Švehla je připraven, aby si převzal své ceny. Opět dostane pohár, medaily, perníkové srdce a finanční odměnu. Gratulujeme. Na druhém místě se umístil Daniel Kukla ze Slovenska časem 35.06. Daniel Kukla na druhém místě výkonem 35.06. Vítěz všech handbikerů a je to reprezentant Polska Krystia Giera. Čas 31.47 a kdyby vás zajímalo, jak jel rychle, tak rychlostí 39,83 km za hodinu. Neskutečný výkon. Gratulujeme, gratulujeme, úžasné. Ceny předávají pořadatel pan Oldřich Bujnov a pan
Dany, aby si po vyfocení s pořadateli. Tam patří, tak gratulujeme panu Jiřímu Androvi za třetí místo v kategorii příkolek. A na druhém místě se umístil Karel Posekaný, časem 51.59. Ten přijíždí přímo na příkolce. Perníkové srdce z Pardubic a samozřejmě mu náleží i finanční odměna. Trošku jsem zvědavá, jak na té příkolce odjede s tím pohárem, ale určitě to umí. Tak a vyhlásíme vítěze tříkolek, kterým se stal Jindřich Mašín. Časem 49.43. Zvítězil v kategorii tříkolek. Velká gratulace na stupni vítězů. Tak, prosím pány o předání cen. Tak a i vítěze tříkolek potom poprosím o to, aby si převzali své finanční odměny tady u stánku. A moc gratulujeme. Obdivuhodné výkony. Kategorii VH, neboli kategorie žen. Na třetím místě se umístila Linda Kotrbáčková časem rovná hodina a 8 vteřin. Prosím Lindu Kotrbáčkovou, aby si přijala převzít své ceny. Na druhém místě se umístila Kateřina Antošová. Čas, hodina a 5 vteřin, to znamená rozdíl mezi nimi byl pouhé 3 vteřiny. Tak to byl opravdu boj do posledních metrů. Gratulujeme paní Kateřině Antošové k jejímu úžasnému výkonu. Tak a vítězkou této kategorie se stala Anna Orošová. Její čas, pozor, byl 40 minut a 20 sekund. Takže opět zlatá medaile putuje na Slovensko. A moc gratulujeme vítězce Anně Orošové. A obdivujeme její čas, rovný 40 minut, za který ujela na svém handbajku 21 km. To znamená rychlost 31.38. Tady závodu handbajku a tříkolek. Thank you.
kategorii ženy, kde se na třetím místě umístila Eliška Meixnerová časem 51.34. Moc gratulujeme Elišce. Na druhém místě se umístila Kateřina Ševcová. Její výkon 45 minut 30 sekund. Gratulujeme k druhému místu Kateřině Ševcové. První místo v kategorii závodu koloběžek v ženách patří André Zboškové. Výkon 45 minut 29 sekund, to znamená úplně těsné vítězství. Těsné vítězství nad Kateřinou Ševcovou. Převezme si pohár, lahev vína i perníkovou chaloupku. Tak ještě společné foto. Budeme předávat v závodě koloběžek mužům ceny. Tak a tady nastala situace, že na druhém a třetím místě se umístili s naprosto stejným časem dva závodníci, takže obdrží oba na druhé místo. Takže sem půjde Richard Pešek a Ladislav Bartůněk, kteří s tím časem 45-25 oba dva obsadili druhé místo v závodu koloběžek. Takže gratulujeme Ladislavu Bartůnkovi i Richardu Peškovi, kteří schodným časem se v závodě koloběžek umístili oba dva na druhém místě. Tak a jenom o dvě vteřiny rychlejší byl Roman Matyáš. Jeho vítězný čas 45.23, klub 360. Gratulujeme k vítězství v závodu koloběžek. Roman Matyáš. Manažer firmy Kikrt, pan Jan Nadrchal, náměstek primátora města Pardubic a za pořadatele Tomáš Bujnov.
Takže třetí místo Monika Binarová. Gratulujeme. Tak opatrně na ten sekt. Na druhém místě se umístila Zuzana Přikrylová. Časem 47.20. Gratulujeme. Tak prosím na druhé místo. Opět nám pánové přinesou ceny. To znamená pohár za druhé místo, perníkové srdce a sekt Magnum od firmy ProQueen. Takže gratulujeme ke druhému místu Zuzaně Přikrylové. A vítězkou 10-kilometrové kýkrt desítky se stává Michaela Sabová výkonem 46.16. Gratulujeme, pánové přicházejí s cenami. Dostává také sekt, perníkovou chaloupku a krásný pohár, takže gratulujeme. Já ustoupím fotografu, mojich nedá na všech fotkách ve svítivé bundě. Na třetím místě se kategorii mužů kýkr desítce umístil Tomáš Kučírek. Časem 37.45. Gratulujeme. Máme zde napsaný klub OMT Pardubice. Takže Tomáš Kučírek třetí místo, pánové Kopecký, Nadrchal a Bujno předávají ceny. Druhé místo obsadil Tomáš Mocek z klubu Polabinské cvičky. Krásný název klubu a jeho čas 37.41. Gratulujeme. Tomáš Mocek obsadil druhé místo kýkr desítce. Vítězem této kategorie se svým výkonem 37.29 stal Karel Váňa z atletického klubu Čáslav. Má krásný doprovod budoucího závodníka, budoucího běžce. Gratulujeme k vítězství v kýkr desítce. Čas ještě jednou 37.29. Gratulujeme předávajícím. Děkujeme. Thank you.
máme třetí ženě v pořadí Mileně Štolfové. 1:36:14. Gratulujeme ke druhému místu Simoně Budáčové. Sám gratuluju. Tak a máme tu první místo. Na něm se umístila Barbora Zavřelová. Čas 1:32:47. Gratulujeme Barboře Zavřelové. Dnešních medailistů. Na místě třetím, konec, který dával dlouho tempo, běžel na první pozici v tom okruhu, v tom prvním okruhu, domácí závodník Pavel Nymák, hvězda Pardubice. 1:14:41. Pardubický perník má finanční prémie. Místo druhé Tomáš Jareš, Ernia System, 1:13:42. A vítězem letošního 14. ročníku Pardubického městského půlmaratonu se stává Jaromír Hradecký. Hodina 12:05. Takže ujatý tady nemám bohužel tým, což je škoda. A on svým strojovým tempem na konci toho prvního okruhu, kdy tady hodně zrychlil na třídě míru, protože viděl, že se neběží na zrovna skvělý čas. A to tempo udržoval, roztrhal tu skupinku opravdu na kusy a v tom posledním okruhu byl skvělý. Stále stejným tempem si zvyšoval náskok a úplně právem patří to dnešní vítězství. Takže Jaromír Hradecký, na konci gratulujeme. Tak gratulujeme. Takže kategorie A jsou ženy 15 až 34 let, kde se na třetím místě umístila Zora Doležalová z klubu Sport Races. Na druhém místě se umístila Lucie Štarmanová z klubu Vis. Gratulujeme. Čas 1:40:46. A vítězkou této kategorie se stává Barbora Zavřelová. Gratulujeme třem nejúspěšnějším ženám v kategorii A, neboli ženy 15 až 34 let. Takže děvčata, společný snímek. Ještě jednou máš proces gratulace. Děvčata, děkujeme, ať vám poběhá. Umístila Věra Urbanová, kovářství Souček tým Benátky. Gratulujeme. A máme zde vítězku kategorie žen B, Milena Štolfová. Gratulujeme k výkonu 1:37:18 a k vítězství v kategorii B, ženy B. Čas
čas hodina 44:45, třetí místo. Druhé místo obsadila Dita Skalická. Závodící za společnost Kikrt. Gratulujeme. Gratulujeme a na nejvyšší stupínek v této kategorii ženy C vystoupí vítězka této kategorie, kterou se stala Simona Budáčová. Na místě třetí Pavel Dymák, Hvězda Pardubice, 1:14:41. Takže dnes si zopakneme praktický stupně vítězů. Místo druhé Tomáš Jareš, Pedňa systém, 1:13:42. Této kategorii muži A 15-39 let se stal Jaromír Hradecký, 1:12:05. Tentokrát tady v mladší věkové kategorii muži obsadili stejná místa v absolutním pořadí. Váš potlesk, přátelé! Třetí Michal Feigl a o přírodní vědy 1:12:28. Místo druhé Tomáš Holku, tým Petri 1:22:22. Užij si určitě pořádný potles. A vítězem kategorie muži B 40-49 let se stal Roman Kovář. To je liga s Tomkovou z 1:20:06. Takže máme Bčko, váš potlesk pro... A místě třetím Milan Serafín, SK Arima Praha, 1:24:42. Ještě dobíhá v tempu, tak je to v pohodě. A místě druhé, Ladislav Semrád, Čáslav, 1:21:34. Kategorie mužice 50-59 let se stal Petr Dubják. Jiskra z Ruč nad Sázavou, 1:21:11. Takže ještě jednou potlesk, přátelé, pro kategorii 50-59 let. Děkujeme.
také přejeme úspěchy v dalších závodech. Nemáme, takže tedy místo druhé. Jaroslav Kotl, VK Sakarvina 1.41.36. Je to škoda, že závodníci taková trošku neúcta k pořadatelům, že nenastupují na stupně vítězů, i když to je jasně dané, kde bude vyhlášení. Jsem v kategorii D. 60-69 let se stal Jaroslav Hejzlar. 1.36.37. Takže jenom dvojice krát na stupních vítězů. 70-79 let. Na místě třetí Martin Pouček. 2.34.26. Místo druhé Jaromír Šling. OK Jihlava 2.20.36. A vítězem této kategorie je 70-79 let výborným časem 2.0.56 se stává Josef Bedná ze Sezemí. Třetí místo ceny za týmy. Kováři z Benátek se také projevili jako výborní běžci, takže to je velká gratulace. Kovářství Souček. Vínečko od pana Skoupila. Jejich výsledný čas, když se sečetli první čtyři závodníci, dal 7 hodin 18 minut a 15 sekund. Na prvním místě. Gratul! Takže Kicker Vín, generální partner Kicker desítky, dnešní pandemické vinařské pomeratou, jeden z generálních partnerů. Tak je to super.